Jen pár kilometrů od Vyškova, Prostějova nebo Blanska, kousek od propasti Macocha, obklopeno hlubokými lesy a panenskou přírodou, se nachází rekreační středisko Baldovec. Ve zdejším adrenalinovém centru jsou pro vás připraveny nevšední zážitky. Pro milovníky sportovních aktivit je zde připraven komplex multifunkčních hřišť s umělým povrchem, beachvolejbalové a fotbalové hřiště. V horkých letních dnech uvítáte osvěžení ve venkovním bazénu. Po namáhavém dni můžete relaxovat ve wellness centru, kde naleznete vodní svět s výřivkou a saunou, solnou jeskyni nebo masérny. Kromě ubytování v několika cenových kategoriích, od turistických chat až po luxusní apartmány, zde můžete také ochutnat pokrmy připravené v nově zrekonstruované kuchyni, vybavené nejmodernější gastronomickou technikou. Centrum Baldovec. Přijďte nás navštívit. Reproduktory a mikrofony Dexon. Ozvučení pro vaše akce. Hasičská vzájemná pojišťovna AS je partner s tradicí. Pojišťovna byla založena roku 1900. Hasičská vzájemná pojišťovna nabízí pojištění majetku, aut a odpovědnosti po celé České republice. Naše působnost je celorepubliková. Ve všech pobočkách a obchodních místech se vám budou naši zaměstnanci věnovat s veškerou péčí. Hasičská vzájemná pojišťovna. Pojištění, pro které vzplanete. Tento program vám přináší Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Tak a už pomalu budeme začínat, takže žádám všechny rozhodčí, aby se dostavili na svá stanoviště. Aby si tam hezky postavili a připravili si praporky. Tak, výborně. A já začnu už i prvními pokusy, aby se závodníci připravili do první dráhy, prvního pokusu. Bude Jakub Krojc, HZS Jihočeského kraje, územní odbor Strakonice. Ve druhé dráze bude Martin Roháč, Hasičský záchranný sbor Plzeňského kraje. A ve třetí dráze bude Tomáš Daněk,
z hlavního města Prahy. Takže závodníci si připraví své hadice, rozdělovače a přesně ve čtvrt začneme s prvními pokusy. Znovu zopakuji, v první dráze Kuba Krojc ze Strakonic, druhá dráha Martin Roháč, HZT z Plzeňského kraje, třetí dráha Tomáš Daněk, hlavní město Praha. Takže dovolte mi znovu vás přivítat v Českých Budějovicích na třetím ročníku seriálu Českého poháru ve dvojboji. Za chviličku, za pár minut začnou první pokusy. Vidíme, že už jsou připraveni všichni tři závodníci ve třech drahách. První dráha Jakub Krojc, HZT z Jihočeského kraje, ve dvojce je Martin Roháč, HZT z Plzeňského kraje, ve trojce potom Tomáš Daněk, HZT z hlavního města Prahy. Tak bylo odstartováno, závodníci překonávají dvoumetrovou bariéru, bere hadice přes kladinu, spojuje, napojuje na rozdělovač a běží do cíle. Tak zhlídneme, zda jejich pokusy byly platné. Vidíme červený praporek ve třetí dráze, takže tam bude pokus neplatný. Zbývající dva vypadají, že se podařily. A já bych chtěla na druhém pokusu přivít, nebo na jako druhý přivítat Pavla Kubáta se startovním číslem 4 a Václava Divoše se startovním číslem 6. Pavel Kubát, Hasičský záchranný sbor Vysočina a Václav Divoš, Hasičský záchranný sbor Hradce Králové. Po druhém rozběhu, potom do třetího, půjde Josef Kadara, HZT z Zlínského kraje, Jakub Paulíček, HZT z Pardubického kraje a Michal Měřička, HZT z Jihočeského kraje. Pozor! Tak v druhém rozběhu nám běží pouze dva závodníci. A to z Vysočiny Pavel Kubát a z Hradce Králové Václav Divoš. Tak oba pokusy jsou platné, pokud vidím správně bílé praporky. A můžeme jít na třetí rozběh. V první dráze je připraven Josef Kadara, Hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, ve druhé dráze Jakub Paulíček, Hasičský záchranný sbor Pardubického kraje, územní odbor Ústí nad Orlicí a třetí dráha patří Jihočeskému zástupci a to je Michal Měřička ve třetí dráze.
Tak, závodníci jsou připraveni, rozhodčí také, můžeme startovat. Čau. Tak všichni závodníci nám přeběhli k ledinu, spojí rozdělovat. A dobíhají do cíle, počkáme si na praporky. Všechny pokusy máme platné a můžou se připravit na dráhu další. Ve čtvrtém rozběhu potom v první dráze poběží Michal Habich, HZT z Jihočeského kraje, ve dvojce Tomáš Hospr, HZT z Plzeňského kraje a Marek Šobr z HZT z hlavního města Prahy. Do pátého rozběhu se potom připraví Vysočanský Martin Klimeš, Jihočeský Stanislav Šmíd a Královéhradecký Stanislav Paulíček. Tak, rozhodčí jsou připraveni, vidíme jenom bílé praporky, závodníci jsou na startu, můžeme pokračovat. Takže opakuji, první dráha, Michal Habich, domácí závodník, ve dvojce Tomáš Hospr, HZT z Plzeňského kraje, ve trojce potom Marek Šobr, HZT z hlavního města Prahy. Všichni závodníci překonali bariéru, kladinu. Zapojení rozbělovače a dobíhají do cíle. Počkáme se na pokusy. Vidíme červený praporek u závodníka v první dráze. Asi problém na rozdělovači. Takže snad to bude ve druhém pokusu lepší a my už jdeme do pátého rozběhu, kde bude v první dráze Martin Klimeš, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina, ve dvojce domácí Stanislav Šmíd, ve trojce pak Stanislav Paulíček, HZT z Královéhradeckého kraje. Na šestý rozběh připraví Rostislav Soukup ze Zlínského kraje, Milan Netrval z hasičského záchranného sboru Domažlice a domácí závodník David Hájek. Tak a bylo odstartováno, jsme v pátém rozběhu, v první dráze Martin Klimeš, dvojka Standa Šmíd, trojka Standa Paulíček. Tak 17.15 je čas prvního závodníka, ale vidíme zase červený praporek, takže to vypadá na neplatný pokus. A jdeme do šestého rozběhu. V první dráze bude Rostislav Soukup, HZT z Zlínského kraje, ve dvojce Milan Netrval, HZT z Plzeňského kraje, územní odbor Domažlice, ve třetí dráze potom poběží domácí Jihočech David Hájek. Mezitím se nám na sedmý rozběh připraví Pavel Hnízdil, HZS kraje Vysočina, Václav Vaněk, hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje a Ladislav Stárek, Ústeckého kraje. Na místa, připravte se.
Tak a vidíme domácího závodníka Davida Hájka v trojce, Milana Netrvala ve dvojce a Rostislava Soukupa ze Zlína v první dráze. Aj, David nespojil na první pokus. Rozdělováč. Nevadí, věříme, že to bude lepší ve druhém pokusu, ale pokus je platný, stejně tak jako pokusy i jeho soupeřů. Takže jdeme do pokusu číslo 7, rozběhu číslo 7. V sedmičce bude v první dráze Pavel Hnízdil, HZT z kraje Vysočina, ve dvojce Václav Maněk, jeho český kraj a ve trojce Ladislav Stárek, HZT z Ústeckého kraje, územní odbor Teplice. A mezi tím se na další rozběh připraví Aleš Vaňáč z HZS Jihočeského kraje, územní odbor Strakonice, Jan Hůla z Plzeňského kraje a Jakub Čermák, hasičský záchranný sbor města Praha. Rozhodčí jsou připraveni, vidíme jenom bílé praporky, můžeme startovat. A máme odstartováno. Překonáváme bariéru. Závodníci běží přes kladinu. A závodník ve třetí dráze nespojil rozdělovač. Takže dokončili dva závodníci. Ještě si počkáme na ostatní praporky. Ostatní věci jsou v pořádku. A do drah se nyní připraví Aleš Vaňáš, Jihočeský kraj, Jan Hůla, Plzeňský kraj a Jakub Čermák z hlavního města Prahy. Za nimi pak poběží Jan Vráblík, HZT z Zlínského kraje, Václav Novotný, HZT z Královéhradeckého kraje a domácí závodník Josef Krigar. Tak, dráha je připravená. Čekáme, až se dopřipraví závodníci. A můžeme startovat. Máme odstartováno. Takže nám běží Aleš Vaňáč, Jan Hůla a Jakub Čermák. Všechny závodníky máme v cíli, počkáme si na platné pokusy. Všechny pokusy jsou platné. A můžou se připravit další. Jan Vráblík, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje. Václav Novotný, hasičský záchranný sbor Hradce Králové a další domácí účastník Josef Krigar. Já bych chtěla poprosit ať už závodníky, nebo tady naše dva pány rozhodčí, jestli by mohli malinko, že jsou pro naši televizi Fire TV, která zajišťuje online přenos neustále v záběru. Ne, že by jim to neslušelo, ale přeci jenom koukat celý den jenom na vás dva asi není úplně super. Možná, ne? Já teď kouknu na Fire TV, stačí takhle? Jo?
Děkujeme. A žádám teda proto i potom sportovce, aby se tam úplně nemotali okolo těch rozdělovačů. Děkuji. Takže a vracíme se na dráhy. Tam máme Honzu Vráblíka, HZS Zlínského kraje v první dráze, Václava Novotného z Královéhradeckého kraje ve druhé dráze a domácího Pepu Grigara. Tím se ještě připraví Michal Doktor z HZS Jihočeského kraje a Jan Finda, HZS Ústeckého kraje. Tak jsem se tady dozvěděla, že Pepa Grigar dneska absolvuje svůj první závod v požárním sportu. Tak určitě bude spokojený. Věříme. Má to za sebou, vypadá to na platné pokusy ve všech třech drahách a můžeme pokračovat dál. A na startu jsou připraveni Michal Doktor ve druhé dráze HZS Jihočeského kraje a Jan Finda, HZS Ústeckého kraje ve třetí dráze. Do dalšího rozběhu se po těchto dvou připraví Jiří Suchopár z Jihočeského kraje, Jiří Herián z Plzně a Jakub Zajan, HZS hlavního města Prahy. A je připravená. Je na místa. Připravte se. Tak a máme dva závodníky ve dvojce. Jihočeský, respektive Jindřichohradecký Michal Doktor a ve dvojce Jan Finda, HZS Ústeckého kraje. Máme odstartováno. Hladina překonána. Uvidíme, jak si poradí s rozdělovačem. S rozdělovačem to dopadlo dobře. Vypadá to, že ano. A všichni jsou v cíli, oba dva. Všichni oba. A my se připravíme do 11. rozběhu, kde bude v první dráze Jiří Suchopár, hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje, konkrétně ze Strakonic, ve dvojce Jiří Herián, HZS Plzeňského kraje a ve trojce Jakub Zajan, HZS hlavního města Prahy. A po nich budou následovat Petr Kuchařík, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje a domácí sportovec Honza Ježek, HZS Jihočeského kraje. Bílé praporky, dráha je připravená. Pozor. Máme odstartováno. Bariéra. Kladina. Rozdělováč. První účastník je v cíli. Ale vidíme chybu na rozdělovači v první dráze a i ve druhé, takže oba dva pokusy jsou neplatné. Počkáme si do dalších pokusů. Na dráze máme připraveného Petra Kuchaříka z hasičského záchranného sboru Zlínského kraje a Honzu Ježka z hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje, územní odbor České Budějovice. Jelikož se jedná o domácího závodníka, tak budeme teď čekat podporu tady diváků a fanoušků. Mezitím se připraví Martin Dvořák, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina, Pavel Janů, hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje, územní odbor Jindřichův Hradec,
a Marek Váňa, Hasičský záchranný sbor Ústeckého kraje, územní odbor Chomutov. Máme připravenou dráhu. Na místa, připravte se. Pozor! Máme odstartováno. Spadla mu hadice. Honza je bojovník, Honza to dojede a ve druhém pokusu to dá určitě líp. Tak oba závodníci jsou v cíli, vidíme bílé praporky, takže oba pokusy jsou, nebo oba jsou platné a můžeme na další. V první dráze připraven Martin Dvořák, HZS kraje Vysočina, ve druhé dráze Pavel Janů, domácí závodník z územního odboru Jindřichova Hradce a Marek Váňa, hasičský záchranný sbor Ústeckého kraje, územní odbor Chomutov. A za nimi se potom do dalšího pokusu, do dalšího rozběhu připraví Ivan Pinča, HZS Jihočeského kraje, Michal Bulín, HZS Plzeňského kraje a z hlavního města Prahy Michal Šída. Tak, to byl prokyn pro rozhodčí, vidíme, že všichni jsou připraveni. Závodníci se pozdraví mezi sebou, jak bývá zvykem u každého rozběhu a můžeme startovat. Na místa, připravte se. V dnešním závodu v běhu na 100 metrů máme 22 rozběhů. Teď poběží 13., takže už jsme za polovinou. A tedy i 13. rozběh byl odstartován. Zopakuji, v první dráze Martin Dvořák z Vysočiny, ve druhé domácí Pavel Janů a ve třetí Marek Váňa, HZS Ústeckého kraje. Ve třetí dráze se nepovedlo spojit rozdělovač, ale účastník přece jenom dobíhá. A bohužel i ve dvojce Pavel Janů nesplnil rozdělovač tak, jak říkají pravidla požárního sportu. Pokus bude neplatný. A my už jdeme do 14. rozběhu, kde bude v první dráze Ivan Pinča, HZS Jihočeského kraje, územní odbor Strakonice. Ve dvojce je z Hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje Michal Bulín. Ve trojce Michal Šída, hlavní město Praha. Mezitím se nám připraví Tomáš Pavlíček, hasičský záchranný sbor Ústeckého kraje, územní odbor Teplice, Patrik Žižka, hasičský záchranný sbor Cheb a David Dobirák, hasičský záchranný sbor Domažlice. Takže připraveno, rozhodčí připraveni, závodníci připraveni, můžeme startovat. Pozor! Tak vidím čas nejlepšího z tohoto rozběhu 17:28. A samé bílé praporky, je to tak, je to tak. Takže všechny tři pokusy budou platné. Mezitím se nám připraví na první dráhu Tomáš Pavlíček, HZS Ústeckého kraje, na druhou dráhu Patrik Žižka, hasičský záchranný sbor Cheb a na třetí dráhu David Dobirák, hasičský záchranný sbor Domažlice. Pak budou na startu dva závodníci z Vysočiny, a to Jakub Slezák a Stanislav Hladík a Radek Šuba, HZS Zlínského kraje.
Dráhu máme připravenou. Máme tak odstartováno. A zopakujeme, první dráha Tomáš Pavlíček, druhá dráha Patrik Žižka, třetí dráha David Dopirák. Tak viděli jsme ve třetí dráze u Davida Dopiráka trošku zdržení právě zase na rozdělovači. Škoda toho, čas nejlepšího 17.89 a platné pokusy. Ano, všechny tři. A mezitím se nám na první dráhu připraví Jakub Slezák, hasičský záchranný sboj kraj Vysočina. Ve druhé dráze bude Stanislav Hladík, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina. A ve třetí dráze Radek Šuba, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje. V 17. rozběhu potom poběží Vladimír Muchl z Jihočeského kraje, Vlastimil Žák, HZT z Plzeňského kraje a Ladislav Vobejda, HZT z hlavního města Prahy. Takže můžeme startovat, všichni jsou připraveni. Zopakuji, první dráha Jakub Slezák, HZT z kraje Vysočina, vedle vysočanský kolega Stanislav Hladík a ve třetí dráze Radek Šuba, HZT z Zlínského kraje. Pozor! Tak, teď jsme viděli rychlý pokus 16.62, pokud teda byl na všech... Ano, vypadá to, že ano, přesně podle pravidel požárního sportu. Tak a jdeme do dalšího pokusu, kde bude v první dráze domácí Vladimír Muchl, ve dvojce plzeňský Vlastimil Žák a ve trojce Bobejda Ladislav, hlavní město Praha. A mezitím se nám předpřipraví Petr Vaculín, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, další z domácích účastníků Marek Šenkýř z HZS Jihočeského kraje, územní odbor Jindřichův Hradec a Vojtěch Jurovatý, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina. Dráhu máme připravenou. Koukneme teda, jestli jsou všechny pokusy platné. Vypadá to, že ano. A hadice a rozdělovač si teď připravují Petr Vaculín, HZT z Zlínského kraje v první dráze, ve dvojce Jihočeský, teda respektive Jindřichohradecký Marek Šenkýř a ve trojce bude Vojtěch Jurovatý, HZT z kraje Vysočina.
Mezitím se nám připraví Martin Hovorka z Ústeckého kraje a Josef Kozel z Pardubického kraje. Takže teď máme ve dráhách zástupce Zlínského, Jihočeského a kraje Vysočiny. A jsme v 18. rozběhu prvních pokusů. Blížíme se ke konci prvních pokusů, odsejpá to docela rychle. A tak, jak bývá zvykem, myslím si, že nebude žádná prodleva mezi jednotlivými pokusy, že po skončení 22. pokusu i hned půjdou závodníci do druhých pokusů. Na místa, připravte se. Máme připravenou. Takže vidíte, máme Petra Vaculína, HZT Zlínského kraje, ve dvojce Marek Šengýř, domácí závodník, ve trojce Vojta Jurovatý, HZT z kraje Vysočina. 17:29, vidíme čas Petra Vaculína a vypadá to na platný pokus i jeho soupeřů. A jdeme do 19. Na druhou dráhu se připraví Martin Hovorka, HZS Ústeckého kraje, územní odbor Teplice, a třetí dráhu obsadí Josef Kozel, hasičský záchranný sbor Pardubického kraje, Ústí nad Orlicí, pardon. Pak se připraví Lukáš Honc z kraje Vysočina, Marek Pavelka ze Zlínského kraje a Jiří Wolf, HZS kraje Hradce Králové. Tak, rozhodčí jsou připraveni, bílé praporky vidíme a jsme v 19. rozběhu. Ve druhé dráze je Martin Hovorka, HZT z Ústeckého kraje, přesně územní odbor Teplice. Ve trojce je pak Josef Kozel, HZT z kraje Pardubického, z Ústí nad Orlicí. Pozor! Oba závodníci přeběhli pořádku kladinu, rozdělováč, běhají do cíle a počkáme si na praporky, zase je všechno platné. 17:78 je čas Josefa Kozla z Pardubického kraje podle časomíry, 18:57 potom jeho soupeře. A jelikož jsou praporky bílé, takže jsou to platné započítatelné pokusy. A mezitím se nám připraví na první dráhu Lukáš Honc, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina, Marek Pavelka, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje na druhou dráhu a třetí dráhu obsadí Jiří Wolf, hasičský záchranný sbor Hradce Králové. Připravte se.
bylo odstartováno. Lukáš Honc, první dráha, Marek Pavelka, druhá dráha, Jiří Wolf, dráha třetí. Mají za sebou bariéru, kladinu, rozdělováč a počkáme si na čas. 17.55 pro Lukáše Honce. Všechny pokusy máme platné. A mezi tím se nám připraví na první dráhu Jan Kučera, hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje, územní odbor Jindřichův Hradec. Do druhé dráhy nastoupí Jakub Gros, HZS Plzeňského kraje. A do třetí dráhy nastoupí Dominik Soukup, zástupce sboru dobrovolných hasičů obce Žebnice. Takže na předposledním rozběhu vidíme v první dráze Honzu Kučeru z Jindřichova Hradce, na dvojce Kuba Gros, Plzeňský kraj a Dominik Soukup, Petrojce, SDH Žebnice, jeden ze zástupců sboru dobrovolných hasičů obce. A vypadá to, že to profesionálním kolegům natřel v tomto rozběhu za 16.39 v krásném čase. A je tímto na druhém, průběžně druhém místě, pokud jeho pokusy byly platné, jakože ano, stejně tak jako všech tří závodníků. Takže se řadí na průběžné druhé místo. A mezi tím se nám už na poslední rozběh připraví do první dráhy Ondřej Soukeník, HZS Zlínského kraje, Jiří Průža, hasičský záchranný sbor kraje Vysočina a druhý zástupce sboru dobrovolných hasičů, Martin Lidmila, SDH z Božnov. Počkáme si na dráhu, všude svítí bílý praporky. Tak a jakož se jedná o poslední rozběh v prvních pokusech, tak jenom potom technická zčeta zkontroluje rychle překážky, zda je všechno v pořádku a hned půjdeme zase do prvních pokusů v druhém rozběhu. Ne. Do druhých pokusů prvního rozběhu. To je složitý. Pozor! Máme odstartováno. První dráha Ondra Soukeník, druhá dráha Jirka Průža, Martin Lidmila, třetí dráha. Tak, vypadá to na velmi dobrý čas Martina Lidmily. 15.96, super čas. Předpokládám, že to bude hodně vysoká pozice v průběžných výsledcích. Ano, vidím tam první místo blikat, takže a jelikož bylo vše v pořádku, praporky byly bílé, tak Martin Lidmila pravděpodobně tuto chvíli po prvních pokusech vede v soutěži 100 metrů s překážkami. Ukončili jsme první pokusy, technická četa pravděpodobně teda teď zkontroluje, nevypadá na to, ale zkontroluje ty překážky. A hned začneme s druhými pokusy. Do druhých pokusů se připraví Jakub Krojc, HZS Jihočeského kraje, do druhé dráhy Martin Roháč, do trojky Tomáš Daněk, HZS hlavního města.
Tak zdá se, že dráhu máme zkontrolovanou, počkáme ještě na praporky, všude jsou bílé, tak můžeme pokračovat. První dráha Jakub Kroj, druhá dráha Martin Roháč a třetí dráha Tomáš Daněk. Máme odstartováno. Jakubu Krojcovi se nepovedlo seskočit. Na druhé dráze Martin Roháč. Máme nějaký problém s rozdělovačem. Jediný zástupce, který dokončil, Tomáš Daněk, hlavního města Prahy. Mezitím se nám na první dráhu připraví Pavel Kubát, HZS Vysočina a na třetí dráhu Václav Divoš, HZS Hradec Králové. Po nich budou následovat Josef Kadara, HZS Zlínského kraje, Jakub Paulíček, HZS Pardubického kraje a domácí zástupce Michal Měřička, HZS Jihočeského kraje. Takže jsme odstartovali. Pavel Kubát v první dráze Vysočanský, ve třetí dráze Václav Divoš, Královéhradecký kraj. A zase ten rozdělováč. Takže tento pokus bude neplatný. Pouze Kubát Pavel má čas teda 18:18. A mezitím se nám na první dráhu připravuje Josef Kadara, HZS Zlínského kraje, druhá dráha Jakub Paulíček, HZS Pardubického kraje a do třetí dráhy nastupuje Michal Měřička, domácí účastník. Po nich se potom připraví Michal Habich z Jihočeského kraje, Tomáš Hospr z Plzeňského kraje a Marek Šobr z hlavního města Prahy. Tak, připraveni rozhodčí, připraveni závodníci. Budeme startovat. Znovu opakuji, že to bude Pepa Kadara, první dráha, Kuba Paulíček, druhá dráha, Michal Měřička, třetí dráha. Pozor! Máme odstartováno, překonáváme bariéru. Tak vypadá to, že první překážky byly bez problémů. Támhle malé zdržení na rozdělovači. Takže 16:16 je nejrychlejší čas tohoto rozběhu. Což dosáhl teda Jakub Paulíček ve druhé dráze. Mezitím nám teda na start nastoupí do první dráhy Michal Habich, zástupce Jihočeského kraje, Tomáš Hospr, HZS Plzeňského kraje do druhé dráhy a do třetí dráhy Marek Sober, zástupce hlavního HZS hlavního města Prahy. Mezitím se připraví Martin Klimeš, Stanislav Šmíd a Stanislav Paulíček. Připravte se.
Pozor! Tak, start proběhl úspěšně. Kluci už jsou na kladině. Zopakuju, že v první dráze je Michal Habich, druhé Tomáš Hospr, ve třetí Marek Šobr. Nejrychlejší čas bude ve druhé dráze, 17.36. A jedná se o platné pokusy ve všech třech drahách. A mezitím se nám do první dráhy připraví Martin Klimeš, HZS Vysočina, do druhé dráhy Stanislav Šmíd, HZS Jihočeského kraje, územní odbor Jindřichův Hradec, a do třetí dráhy Stanislav Paulíček, HZS Hradce Králové. Po nich se připraví Rostislav Soukup, ze Zlína Milan Netrval, z Plzeňského kraje, a domácí David Hájek. Dobrý. Závodníky máme připravený. Pozor. Takže vidíme Martina Klimeše, Standu Šmída a Standu Paulíčka. Ale na třetí dráze máme problém u rozdělovače, ten je dneska nějaký zakletý. 18.24 je čas Martina Klimeše jako nejrychlejší čas tohoto rozběhu. Uvidíme, jaké to potom bude v celkovém měření sil. A jdeme teda do šestého rozběhu, kde bude Rostislav Soukup, hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, HZS Plzeňského kraje Milan Netrval a domácí David Hájek ve třetí dráze. Mezitím se připraví Pavel Hnízdil, Václav Vaněk a Ladislav Stárek. Dráhu máme připravenou. Máme odstartováno. Nejrychlejší bude účastník závodník v druhé dráze časem 17.19. Počkáme si ještě na platné pokusy. Tamhle vidíme červený praporek na třetí dráze. Takže pokus neplatný. A jdeme do sedmého pokusu. Pavel Hnízdil bude v první dráze běžet za hasičský záchranný sbor kraje Vysočina. Ve dvojce bude Václav Vaněk z Jihočeského kraje, ve třetí potom Ladislav Stárek, HZS Ústeckého kraje. A mezi tím se nám připraví Aleš Vaňáč, Jan Hůla a Jakub Čermák. Takže sedmý rozběh druhých pokusů v závodě na 100 metrů s překážkami. Vidíme teda ale jenom dvě dráhy obsazené. A to tedy Václav Vaněk ve druhé dráze, 20 z HZS Jihočeského kraje, ve trojce Ladislav Stárek z Ústeckého kraje.
Tak a Václav Faněk dobře zvládl celou dráhu. 18.37 je jeho čas, jako nejrychlejší čas tohoto rozběhu. Všechny pokusy máme platné. A Vašek je v tuto chvíli na průběžném 8. místě. A mezitím se nám do první dráhy připraví Aleš Vaňáč, domácí účastník z územního odboru Strakonice, druhé dráze Jan Hůla, HZS Plzeňského kraje a do třetí dráhy nastoupí Jakub Čermák, zástupce HZS hlavního města Prahy. A já doplním, že Kuba Čermák z hlavního města Prahy je průběžně na 26. místě právě v průběžných výsledcích českého poháru ve dvojboji. To znamená, že po těch dvou závodech, které už proběhly, tak je průběžně na 26. místě. Já bych ráda jenom... Jakub Čermák z Prahy dobíhá první s časem 17.05. Počkáme na praporky. Všude bílé, takže pokus je platný. Do první dráhy se nyní připraví Jan Vráblík, HZS Zlínského kraje, Václav Novotný, HZS Hradec Králové, a Josef Krigár, HZS Jihočeského kraje, domácí účastník z Českých Budějovic. Jak jsme u prvních pokusů říkali, že Pepa Krigár Českobudějovický je poprvý na závodech, tak zase naopak jeho soupeř ve druhé dráze Václav Novotný je již ostříleným závodníkem a ve průběžném hodnocení Českého poháru je v tuto chvíli na 11. místě. Po nich se potom do 10. rozběhu připraví dva závodníci, a to Michal Doktor a Jan Finda. Dráha připravená. Máme odstartováno. A běží Honza Vráblík první dráha, Vašek Novotný druhá dráha, Pepa Krigár třetí dráha. A máme nějaký problémy na druhé dráze, Václav Novotný, rozdělováč. Stejně ale tak vypadá... první dráze, takže do cíle doběhl Pepa Krigár časem 20.36. Jeho pokus je platný, jediný v podstatě z tomto rozběhu. A dále se nám připraví Michal Doktor, zástupce HZS Jihočeského kraje Jindřichův Hradec do druhé dráhy a Jan Finda, HZS Ústeckého kraje do dráhy třetí. Po nich poběží Jiří Suchopár, Jiří Herián a Jakub Zajan. Tak máme nějaké drobné zdržení na rozdělovači. Ve dráze Honzy Findy, ale vypadá to, že už je vše v pořádku. Rozhodčí jsou připraveni, závodníci také. Budeme startovat. Takže opakuji, ve druhé dráze domácí, úplně konkrétně Jindřich Ohradecký, Michal Doktor, ve třetí dráze Jan Finda, HZS Ústeckého kraje. Pozor.
třetí dráze máme nějaký problém, Jan Finda nedokončil, ale máme problém i v dráze druhé. Ale tam náš zástupce domácí Michal Doktor dobíhá. Je to bojovník, doběh. Je to hrdina, ano, tamhle slyším. A jeho pokus byl platný. Ale věřím, že s časem 29-21 určitě spokojený nebude. Tak a mezi tím se nám na první dráhu připravuje dalšího český zástupce, a to Jiří Suchopár, na druhou dráhu Jiří Herián, HZS Plzeňského kraje, a do třetí dráhy se připraví Jakub Zajan, zástupce HZS hlavního města Praha. A po nich poběží Petr Kuchařík ze Zlínského kraje a domácí Honza Ježek. Tak, Jiří Sukopár, Jiří Herián, Jakub Zajan. A zase to vypadá na nějaký problém u těch rozdělovačů, ty jsou opravdu zakletý dneska asi. Dva neplatné pokusy, ve třetí dráze Jakub Zajan teda doběhl, ale taky asi čas, který nebude úplně vynikající. Takže jdeme do 12. rozběhu. Tam jsou jenom dva závodníci, a to Petr Kuchařík v první dráze, reprezentující HZS kraje Zlínského kraje, ve druhé dráze potom Jan Ježek, domácí závodník HZS Jihočeského kraje. A mezi tím se nám připraví Martin Dvořák, Pavel Janů, Marek Váňa. Koukáme na dráhu, dráha je připravená. Dráha rozhodčí i závodníci. Kde nám někdo přebíhá. Nechoďte tu potravu. Takže uvidíme dva závodníky. Zlínského Petra Kuchaříka, Jihočeského Jana Ježka. Máme odstartováno. Honza nebyl úplně spokojený se svým prvním pokusem. Věříme teď, že to bude lepší. Takže čas jeho soupeře Petra Kuchaříka 18.02. A u Honzy, to je pořád, 18.02 Petr Kuchařík. A druhý čas se nám nechce objevit, tak já mezi tím pozvu na start Martina Dvořáka do první dráhy z HZS kraje Vysočina, Pavla Janu do druhé dráhy, domácího účastníka z územního odboru Jindřichův Hradec, a do třetí dráhy Marka Váňu z HZ Ústeckého kraje, územní odboru Chomutov. Pokus plat. Dráhu máme připravenou, tak budeme moct startovat. A mezi tím se připraví Ivan Penča, Michal Bulín a Michal Šída. Na místa, připravte se. Pozor! Tak, máme odstartováno, Martin Dvořák první dráha, Pavel Janu druhá, Marek Váňa třetí dráha, Vysočina, Jihočeský kraj, Ústecký kraj. V cíli je první Marek Váňa s časem 17.99.
Koukneme, jestli jejich pokusy byly platné. Vypadá to, že ano. Takže všechny tři pokusy se počítají. Tak a v první dráze máme připraveného Ivana Pěnču z HZS Jihočeského kraje, ve druhé dráze Michal Bulín, HZS Plzeňského kraje a do třetí dráhy nastupuje Michal Šída, zástupce HZS hlavního města Prahy. Mezitím se nám připraví Tomáš Pavlíček, Patrik Žižka a David Dopirák. Dráhu máme připravenou. Na místa, připravte se. Pozor! Takže závodník ve druhé dráze Michal Bulín v cíli bude mít nejrychlejší čas tohoto rozběhu 17.08 a třetí dráha, je neplatný pokus. Teď se nám bude připravovat 15. rozběh, a to Tomáš Pavlíček, HZS Ústeckého kraje, územní odbor Teplice. Patrik Žižka poběží ve druhé dráze HZS Karlovarského kraje CHEP a ve třetí dráze David Dopirák HZS Plzeňského kraje, konkrétně z Domažlic. David Dopirák je zatím třetí v průběžném hodnocení českého poháru ve dvojboji, má celkem 62 bodů. Před ním už je jenom Pavel Krpec a zatím vítěz, nebo respektive vedoucí závodník Jakub Pěkný. Máme připravenou dráhu. Tak, David Dopirák je první v cíli tohoto rozběhu, 16.40 je jeho čas. A na první dráze máme nějaký problém a Tomáš Pavlíček má pokus neplatný. Mezitím se nám teda do první dráhy připraví Jakub Slezák, HZS kraje Vysočina, jeho kolega Stanislav Hladík do druhé dráhy a Radek Šuba do třetí dráhy z HZS Zlínského kraje. V 17. rozběhu potom poběží Vladimír Muchl, Vlastimil Žák a Ladislav Obejda. Tak opět nezbytná kontrola všech drah. Všechno v pořádku, samé bílé praporky, hlavní rozhodčí dovolil startovat, takže budeme startovat. Zopakuji, první dráha Jakub Slezák, kraj Vysočina, ve druhé dráze Stanislav Hladík, také kraj Vysočina, ve třetí dráze Radek Šuba, HZS Zlínského kraje. Pozor!
takže rychlý rozběh vidíme. Zlínský Radek Šuba je vítězem tohoto rozběhu s časem 16.30. Koukneme, vidíme bílé praporky, takže všechny tři pokusy jsou platné. A na start nastupují Vladimír Muchl, HZS Jihočeského kraje, Vlastimil Žák, HZS Plzeňského kraje a Ladislav Vobejda, HZS hlavního města Praha do třetí dráhy. Po nich se připraví Petr Vaculín, Marek Šenkýř a Vojtěch Jurovatý. Dráhu máme připravenou. Pozor. Aha, vidíme, že jsou dva. Takže Ladislav Obejda z Prahy nebude startovat ve druhých pokusech. Vidíme teda v první dráze Vladimíra Muchla, domácího závodníka, a ve dvojce plzeňského Vlastimila Žáka, který ovšem nedal rozdělováč, takže bohužel jeho pokus bude neplatný. Do cíle teď doběhl Vladimír Muchl s časem 20.90. A můžeme jít do 18. rozběhu, kde teda máme tři hadice, vidím, takže budou tři dráhy připraveny a obsazeny. V první Petr Vaculín, házete z Zlínského kraje, ve dvojce Marek Šenkýř, jeho český zástupce, a ve trojce Vojtěch Jurovatý, házete z kraje Vysočina. Mezitím by se nám měli připravit dva účastníci, Martin Hovorka, házete z Ústeckého kraje, a Josef Kozel, házete z kraje Pardubického. Všude vidíme bílé praporky, dráha je připravená. Na místa, připravte se. Pozor! Tak, máme odstartováno. Petr Vaculín, Marek Šenkýř, Vojtěch Jurovatý. Tak nejrychlejší bude v první dráze Petr Vaculín ze Zlínského kraje, jeho čas 17.32. Máme ještě na pokusy, vypadá to, že máme všude bílé praporky, takže pokus je platný. A je průběžně osmý. A mezitím přivítáme do druhé dráhy Martina Hovorku, HZS Ústeckého kraje, Josefa Kozla, HZS Pardubického kraje. Tak dráha je připravená. Na místa, připravte se. Ale vidíme jenom jednoho závodníka, takže jenom Josef Kozel, házete z Pardubického kraje. Má tu trochu nevýhodu, že běží sám, protože, jak se říká po sportovsku, není nikým tažen. Bojuje v podstatě jenom sám se sebou. Vojta Jurovatý, Josef Kozel, házete z kraje Pardubického, přesně z Ústí nad Orlicí. Jeho pokus 17.45. Pokus je platný, máme všude bílé praporky. A dál se nám na start postaví Lukáš Honc, HZS kraje Vysočina, do první dráhy, do druhé dráhy Marek Pavelka, HZS Zlínského kraje,
A do třetí dráhy Jiří Wolf, HZS Hradce Králové. V předposledním rozběhu potom poběží Jan Kučera, Jihočech, Jakub Gros, Plzeňský kraj a Dominik Soukup, SDH Žebnice. Jak bylo řečeno, mezi tím jsou otevřeny dráhy na věži, takže kdo už má své pokusy za sebou, může jít trénovat na věž. Na místa, připravte se. Pozor! Takže máme všechny tři dráhy obsazeny a je tam Lukáš Honc v první dráze, kraj Vysočina, Marek Pavelka, Zlínský kraj a Jiří Wolf ve třetí dráze, HZS Královéhradeckého kraje. Ten doběhl jako první za 17.01, ale jeho pokus je neplatný. Praporek červený je na rozdělovači, takže tento pokus se nepočítá. A mezi tím se nám připraví do první dráhy domácí účastník Jan Kučera z územního odboru Jindřichu Hradec, do druhé dráhy Jakub Gros, HZS Plzeňského kraje. Do třetí dráhy se připraví Dominik Soukup z SDH Žebnice. A po nich bude následovat poslední rozběh, Ondřej Soukeník, Jiří Průža a Martin Lidmila. Vidíme bílé praporky na trati, takže trať je připravená. Na místa, připravte se. Pozor! Takže vidíme Honzu Kučeru, Kubu Grose, Dominika Soukupa. První v cíli bude Dominik Soukup. Jeho čas 16.12, pěkný čas. A i platný, takže všechny tři pokusy jsou platné. A můžeme jít do posledního rozběhu. První dráha Ondřej Soukeník, HZS Zlínského kraje, druhá dráha Jiří Průža, HZS kraje Vysočina a třetí dráha Martin Lidmila, SDH Zbožnov. Doplním, že Martin Lidmila, zástupce dobrovolných hasičů, je v průběžném hodnocení tohoto seriálu Českého poháru na 10. místě. Doplním další organizační ještě informace hned po skončení tohoto závodu se můžete přesouvat na věž. Bude zde krátká pauza, přibližně 30 minut, budeme tam přesunovat časomíru. Zatím můžete i trénovat na věži a u věže budou viset také výsledky ze stovek z této první disciplíny. A už jsme měli pokyn, že dráha je připravená, všude byly bílé praporky, takže můžeme startovat. Tak, odstartováno. Ondra Soukeník, první dráha, Jirka Průža, druhá dráha, Martin Lidmila, třetí dráha. Zatím to vypadá, že Martin jde nejrychlejší. A teď se mu to asi zakřikla. Nějaký problém na rozdělovači. Nespojil rozdělovač, takže první v cíli byl Ondřej Soukeník ze Zlínského kraje, 18.55. Tak,
A tímto jsme skončili celou disciplínu, máme za sebou 100 metrů s překážkami. Všechno teď budeme přesunovat k věži, to znamená stany, časomíru, všichni závodníci. Na věži zatím probíhají tréninkové pokusy, můžete si jít zkoušet a trénovat zatím, co potřebujete. Věž je zatím otevřená a předpokládáme pauzu přibližně 30 minut, sledujte ale naše další hlášení. Pár kilometrů od Vyškova, Prostějova nebo Blanska, kousek od propasti Macocha obklopeno hlubokými lesy a panenskou přírodou, se nachází rekreační středisko Baldovec. Ve zdejším adrenalinovém centru jsou pro vás připraveny nevšední zážitky. Pro milovníky sportovních aktivit je zde připraven komplex multifunkčních hřišť s umělým povrchem, beachvolejbalové a fotbalové hřiště. V horkých letních dnech uvítáte osvěžení ve venkovním bazénu. Po namáhavém dni můžete relaxovat ve wellness centru, kde naleznete vodní svět s výřivkou a saunou, solnou jeskyni nebo masérny. Kromě ubytování v několika cenových kategoriích, od turistických chat až po luxusní apartmány, zde můžete také ochutnat pokrmy připravené v nově zrekonstruované kuchyni, vybavené nejmodernější gastronomickou technikou. Centrum Baldovec. Přijďte nás navštívit. Reproduktory a mikrofony Dexon. Ozvučení pro vaše akce. Hasičská vzájemná pojišťovna AS je partner s tradicí. Pojišťovna byla založena roku 1900. Hasičská vzájemná pojišťovna nabízí pojištění majetku, aut a odpovědnosti po celé České republice. Naše působnost je celorepubliková. Ve všech pobočkách a obchodních místech se vám budou naši zaměstnanci věnovat s veškerou péčí. Hasičská vzájemná pojišťovna. Pojištění, pro které vzplanete. Tento program vám přináší Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Yeah!